21. února se čtyřčlenné družstvo z naší školy zúčastnilo soutěže na VUT v Brně, kterou pořádala Fakulta elektrotechniky a komunikačních technologií. Šlo o to poskládat ze stavnice Merkur, plachty a solárních panelů vozítko, které mělo jezdit po kolejích. Hodnotilo se, kolik kol vozítko ujelo za 2 minuty. Nám se povedlo skončit na 3. místě z 5 týmů. Odměnou byla nejen bageta k obědu, ale i prominutí přijímacích zkoušek všem, kterým se vozítko rozjelo.